Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone a na úvod mám pro vás dobré zprávy. Dočkali jste se, bude Open Beta. Beta už je otevřená pro lidi ve Spojených státech, což samozřejmě nejsme, ale není se čeho obávat. Za pár dnů se to otevře i u nás. Má to co dělat s měnou nebo co, že prostě musí nějak počkat, nevím. Tomu nerozumím, ale každopádně za pár dnů se dočkáte otevřené bety i u nás, tedy v Evropské unii, a budete si moci zaregistrovat a stáhnout si hru a konečně si zahrát po tom hodně dlouhém čekání. Takže sledujte stránky Hearthstoneu a jo, dočkáte se. Už to tak nevypadalo, ale jo. Já tady mám aby to nebylo jenom takový minutový video, tak tady mám takový deck Variora, je tam pár zajímavých možností, které s ním můžu udělat. Rozhodně není nějak úžasný ten deck, chybí tam docela dost removalu, tedy způsobu, jak se zbavit spousta věcí na ploše, ale tak už to bývá, člověk tam nemůže mít všechno, ale jednu hru bych si rozhodně chtěl zahrát, a to Charge na Windharpy. Což by mělo být teoreticky a kolik? 12 damage. No, uvidíme. To bych si chtěl zkusit, zatím se mi to nepodařilo. Mám zatím s tímhle deckem 50% úspěšnost, tedy 2-2. Tak to pojďme zkusit dál. Vypadá to, že Blizzard přidal tedy odpočítávání času, kdy se připojíte do nové hry. To je zajímavé. A mám takový pocit, že to dokonce i trochu odpovídá. Odpočítávání je úplně mimo. A tady zdá se to poměrně přesný. Takže no, palec nahoru pro Blizzard. A, Warlock. Super. Toho skoro vůbec neznám. Takže jdu první, což je paráda, a zbavíme se všeho, protože to je naprosto příšerný. Něco... Ne. Paráda, nemám nic. Tak aspoň teďka něco... A, Arcane Draper, to se mi hodí až v pátém kole. Takže díky. Ach jo. Tady prostě... hlavně mi neříkejte, že má Murloc deck, to bych... Z toho bych asi odešel možná. Jestli začne házet další Murloky, tak je fakt vtipný. Ani nevím, když tak nad tím přemýšlím, která postava, který hrdina je nejlepší pro Murloc deck. Už jde do mě. Už jde do mě a já... můžu hrát jenom Cleave, což se zrovna docela hodí. Když je to... mám dva removaly v podstatě. Tohle, což je takový částečný, protože odstraní jenom dva miniony, který mají dva života. A pak mám Whirlwind, což odstraní jenom miniony s jedním životem. Takže to je dobrý, tak zahrajeme tohle. Aspoň se zbavíme jeho plochy. A uvidíme, co si pro nás přichystá teďka. Sense Demons. Takže to je vlastně card draw. Dva démony si dá z deku k sobě. To je fajn. My si zahrajeme... můžeme si zahrát Chilvindietyho, anebo Arati Weaponsmithe, což nám dá ještě zároveň zbraň. Je to 3-3, což je problém, protože 3 je poměrně nízká hodnota života. Dáme Chilvindietyho.
3 je docela nízký, protože útok 3 má hodně, hodně věcí. Takže proto se třeba nevyplatí ten taunt Grizzly. Iron Fear Grizzly, myslím, že se to jmenuje. Nebo tohle. Protože život 3 je dost nízký. Pokud nemáte ještě něco, čím byste to mohli buffnout, že jo? Ale pak samozřejmě plítváte víc karet na jednu věc. Co pak je tohle? Starts of your turn. Skvěle, takže můj chill wind je ty na začátku příštího kola zemře. A... Příští kolo bych mohl zahrát Arcane Reapera. A pokud se mi příští kolo, pokud přežije tady Spitful Smith a podaří se mu přežít, tak bych se mohl buffnout na 7 útok. To je zajímavé. Jo, to bychom mohli udělat. Tady mám Gurubashi Berserkera. To je přesně ten minion, který ho potřebuji pak zkombinovat s Inner Rage. To bude jaký zajímavá hra. A takže tohle to zahrajeme teďka. Zabijeme tohodle. On by měl zemřít, ano. To je to jeho corruption. Tak. Teď mu musím jenom držet palce tady mýmu Spiteful Smithovi, aby to přežil. A zase corruption. No upřímně, já potřebuji jenom, aby vydržel do příštího kola. Tak. Fuj. Ještě, že má jenom 4 života, protože bych ho musel zabít ještě něčím jiným, což by bylo naprd. Wind Fury Harpy, přesně tohle potřebuju. A potřebuji ještě kartu Charge. To pak bude zajímavé kombo. Takže zahrajeme Arcane Reapera a pak pomocí Spiteful Smitha zničíme ten taunt. Tak. To by mělo fungovat. 7, ano, výborně. A přesně takhle. Bohužel Spiteful Smith zemře, takže to budu mít opět jenom 5-1. Ovšem, já mám tady Arati Weaponsmithe, což dává zbraň 2-2. A teď si nejsem úplně jistý, jestli to nahradí tohle, anebo jestli z toho bude 7. To si fakt nejsem jistý teďka. A Summoning Portal, což je docela neprd. Budu doktor. Teď by se mi docela hodil Whirlwind. No, teď by se mi hodně hodil Whirlwind. Teď potřebuju Whirlwind. Come on, pojď. Jo. Kdykoliv vyčaruju miniona, který má útok 3 a míně, 3 a míní. Tak má charge. Já to můžu skombinovat s tontem, což by se docela hodilo, aby se o to vymlátil. A asi to tak udělám. Budu to tak muset udělat. Protože... Otázka je... Teď ten Whirlwind by se hodil. Ach jo. Otázka je, co teda, když bude mít charge, co s ním budu jako dělat. Protože tomu potřebuji se zbavit tohodle. A na to asi budu muset použít Arcane Reapera. Takže... takhle... A ne, dáme to takhle, nebudeme ničím útočit. Konec. A ty bláho, teď zrovna potřebuju Whirlwind, kdy tam má spousta slabých potvor a...
A hodil by se mi a nemám ho. A kdykoliv pak je na ploše spousta silných potvor, tak a nemám. Potřebuji se zbavit toho šmejda. Mám execute, ale to je zase skvělý, protože to funguje jenom na zraněný miniony. Zahrát tohle. Asi jo. Asi jo, nic jiného mi stejně nezbývá. Takže takhle. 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 Toho utopíme v tom a dáme na něj ještě execute. Problém je, že jsem vyplýtoval spousta karet na dva miniony. No, spousta. Vlastně dvě karty padly za obeť. Dvou minionům. Teď by se mi hodilo to charge. Vzývám všechny božstva štěstí a zabil si s impa, což nebylo zrovna super. Vzývám všechny božstva, kteří pomáhají při draw card. To se mi zdá trošku zbytečný. Jenže já mám teďka problém, protože se nemám jak zbavit tohohle velkého šmejda. On má jenom Battlecry, takže Silence na něj nefunguje. Harpin nechci hrát, já chci fakt zahrát tu svoji, tu kombinaci. A tohle se mi taky moc nechce hrát, protože mám na něj taky kombo připravený. Ale musím něco zahrát. Takže zahrajeme toho Grubaši Berserkra. S tím Inner Rage by měl. Inner Rage dává ještě plus 2 k útoku, takže kdybych ho zranil, tak má 5, 7. Takže 7, 6. No, ale harpie jsou za 12, tak uvidíme. Uděláme to takhle. Víc dělat nemůžeme. Dávat tam harpie nemá smysl. To by mi hnedka zabil, protože má jenom 5 života, 5 života. To by mi hnedka zabil, to tam nenechá. Tak hloupej není. Spellbreaker nemá smysl, není co Silence Note na ty potvoře. A něco tam potřebuju, něco, co by přežilo, což je zrovna tohle. Je možné, že to zabije, ale bude na to potřebovat dvě karty, myslím, že. Nevím, jestli Warlock nemá něco, co může zabít takhle silnou potvoru okamžitě. Koukám, že má víceméně Murloc deck, protože těch Murloků už hrál hodně, ale trochu s nima. Nějak si nepřečetl, co ta karta asi, nebo má čím navázat. Nemá. Parchant. Takže Heroic Strike máme. Problém je, že já se nezbavím toho Infernal. No, jak se to jmenuje? Dread Infernal. Toho se nezbavím. Zbavím se té Nagy. Darkscale Healera. Můžu se akorát opancéřovat, udělá mi 7 damage. Nemá už karty, což je fajn, tak to uděláme. Heroic Strike si nechám. A teď nic hrát nebudu.
Budu doufat, že už nemá žádný murloka. Snad ne. No, tak nakonec jo. Takže to máme 10 damage. Mi udělá, takže zůstanu na 16. Pokud ještě něco nemá. A, to jsem nepotřeboval. Teď by se hodil charge, ale jiný charge. Ach jo, já mu můžu udělat 8 damage. Nebo můžu udělat... Může zůstat na 12. Můžu silence note Frostwolf Warlorda a Korkronem ho zabít, protože má 4-4. To pak bude mít kolik? Zase 10 damage. Takže zbydu na 6. Tak jo, tak to uděláme. A... takhle. Dáme si pancíř. Heroic Strike ještě dávat nebudu. Protože teďka opravdu věřím tomu, že příští kolo mi přijde charge. Určitě mi přijde. Dlhá je další murlok. On těch murloků má. A nebo Wirrowind by byl taky fajn, ten by byl super teďka. Wirrowind a charge. Obě mít nemůžu, ale ten charge by byl lepší, protože bych ho... myslím, že dorazil. A nedorazil. A mám charge, ale nedorazím ho. Sakra, kolik má damage? 5, 11, 16, doháje. Ne, 5, 11, 12, 14. Doha, já jsem mrtvej, já ho nezabiju. Potřebuji jeden bodík navíc. Já potřebuji jeden pitomej bodík navíc. Já nebudu schopný zabít. Ty bláho. No. No počkat. No. Co počkat? Nic. Kdybych se zbavil Grimscale Oracle, tak by to měl 2, 1, to by bylo 3, 9, 11. To je přesně. A to by mě stejně nezachránilo. A... takže je po mně, no. Tak nic. To je po mně a... je to škoda, tyjo, konečně se mi sešly karty. Ach jo. No, vidíte to, i kdybych se zbavil něčeho, tak mě stejně zabije. Takže to nemělo ve výsledku žádnou cenu. Na, proč to, proč utočíš na něho? Zabně už. Ježíš, ty jsi taky lama. Ach jo. Na co čeká? A furt jsem slepice. Ach jo. Facepalm. No, takže... hra se mi... to, co jsem chtěl, se mi povedlo teda až na to Inner Rage. Tenhle deck není úplně špatný, jako má nějaký zajímavý mechaniky, něco tam je dobrýho, ale ještě to potřebuje vypilovat, asi se tam potřebuju zbavit pár věcí a získat jiný karty, který v současné době nemám. Akorát teďka před chvílí jsem získal, že jo, Arcane Reapera, kterýho jsem si tam hnedka dal, takže to bylo další takové vylepšení, ale chci to dál ještě na tom deku pracovat a trochu ho vylepšit. Ale
To bude všechno pro tentokrát. Nebudeme to dělat nějak zbytečně dlouhý. Tohle bylo hlavně kvůli tomu, abych vám řekl, že se chystá open beta, že budete moct taky hrát. A proto chci, aby to bylo kratší, ale zase jsem nechtěl, aby to bylo super krátký, aby tady byla aspoň jedna hra. A já to hnedka vyrendruju a hnedka se to pokusím nahrát na YouTube a vydám to hned, jak to půjde. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a nezapomeňte se přihlásit do Open Bety. Tak čau.